Strana 10, cvičení 2. přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a řešte je. Tak, jaká je úloha v zemědělském družstvu vypěstovali 1 842 516 kg pšenice, 253 006 kg žita, 143 020 kg ovsa? 547 817 kilogramů ječmene. Tak a potom tady máme další otázky, takže z tohohle já nejdříve musím vytvořit nějaký zápis. Tak, P jako pšenice 1 842 516 kilogramů. Potom tady máme žito, že jako žito, 253 000. A tady pozor nezapomenout na těch 6 kg, o jako oves 143 020 kg. A co to je ječmen? J jako ječmen 547 817 kg. Tak, zápis potrhneme. To je takové vypsání, abychom se v tom vyznali. A podíváme se na úlohu A. Tak, o co tady jde? Okolik kilogramů méně ovsa než pšenice zemědělci vypěstovali. Oves, pšenice méně. Takže porovnáváme tady. Takže úloha A. Abych to zjistil, tak musím. Od pšenice oves odečíst. No a zase, takže odečíst. Tohle z hlavy písemně. 1 842 516 odečíst. Mínus. A teďka ty řády, aby šly pěkně pod sebe. 143 000. 143 000. 20. Neměl jsem si uklízet to pravítko. Tak, teďka ho zase budu potřebovat. Podtrhneme odčítání. 0 a kolik chybí do 6. 6. 2 a kolik chybí do 1. Nejde, ale do 11. 9. 1. 1 a kolik chybí do 5. 4, 3 a kolik chybí do 2, nejde do 12 9, jedničku vracím 5 a kolik chybí do 4 nejde do 14 9, jedničku vracím 2 a kolik chybí do 8 6, takže já říkám, že ovsa je o 699 496 kg méně než pšenice, tak podíváme se na odpověď a ano, je to, je to tak. Tak. Teď jsem počítal já. Máme tady B, C, D. Něco z toho si vyberte nebo vypočítejte všechno. Přerušte si video a za chvíli výsledky porovnáme. Tak máte? Výborně, tak. Kdo řešil B? Okolik kilogramů více ječmene než žita? Ječmene, ječmen než žita. Takže více. Takže pět tady od ječmene odečíst žito. Podíváme se. Od ječmene odeč odečteno žito a výsledek 294 811 kg. O to je více ječmene než žita. Tak podíváme se dál. Kdo jste počítal? Kdo jste počítal C, -čko. kolik kilogramů pšenice a žita vypěstovali dohromady, takže pšenice a žito dohromady, tak jste to sečetli a zjistili jste, že je to 2 miliony 94 522 kg. Tak a teďka tu bylo ještě D, kolik kilogramů obilí vypěstovali zemědělci celkem, takže to jste vzali všechno dohromady. No a dohromady vypěstovali 2 786 359 kg obilí. Tak já si myslím, že na téhle té slovní úloze jste si mohli opravdu dobře procvičit písemné sčítání a odčítání.